Zdraví vás Maldr a náš pekelný oř Abraxas u dalšího dílu z Assassin's Creed Odyssey, konkrétně jeho třetí epizody z druhého DLCčka Zkáza Atlantidy. No a ta třetí epizodka se jmenuje Soud Atlantidy. My jsme teďko soudci a musíme běhat po Atlantidě, plnit nějaký zadaný úkoly, které jsou hodny toho soudcovství. Prostě budeme vynášet rozsudky nad určitými případy a první z nich se nachází někde tady. Je tady hromada vojáků. Já jenom mrknu na mapu. Jak jsem říkal, mimo kameru jsem si oběhl tyhle ty věže, že jo? A synchronizoval jsem je, aby jsme mohli trošičku rychleji skákat. A momentálně tady budeme mít teda atlantského pacienta, miláčka davů. A momentálně teda jdeme na povstaleckou špínu. Byl bych rád, kdybych stihl všechny tři v tomhletom díle, ale uvidíme, jak to bude. That must be Amphiris. Why so many guards? To zjistíme brzo, doufám, že s nima nebudu muset bojovat, pačich je opravdu hafo. Let her pass. What? Tak tohle se mi jako soudcovi vůbec nelíbí. Amphiris, if this is how you treat humans, I can see why you need so many guards. These aren't humans. They are animals. An animal should be in cages. Určitě máš své důvody. Jediné zvíře jsi tady ty. Aha. Dead bodies of civilians outside, a tortured corpse at your feet. The only animal I see around here is you. A human did this to me while I slept. When they came to kill me, I survived. But they slaughtered my daughter like an animal. Humans don't act with logic or reason. Good or bad, they are driven by a will to survive. A trait we implanted to ensure efficiency. But that will become a kindled flame of insurrection. You led a rebellion yourself in Elysium. So I know you understand. If we don't act, the city will burn and many more lives will be lost. I don't see an army marching on Poseidon. This one said they plan to launch an attack. Someone needs to destroy the resistance before that happens. That's not a small request. Despite what you think, all humans aren't a threat. It is the only path I see. But you are the Dicastis. Only you can choose the correct course of action. Takže máme na výběr zabít vůdce, anebo žádné zabíjení s ničím jim zásoby. No, o to by šlo. Killing people will just make the fire spread faster. Now, if we destroy their supplies and their weapons, they can't oppose the issue. I admire your optimism, but I fear it would not be enough. However, it's your decision to make. Just leave it to me. I'll send a message they won't forget. Very well. You'll find the traitorous humans at an abandoned farmstead. Return to me when the situation is resolved. Dobrá, jdeme řešit situaci. Tak, co pak tady máme? Pár mrtvolek, nějaký drachmy, to se stoprocentně bude hodit. A tady snad taky něco málo. Lootit budeme o 106, protože věřte mi, že nemám zrovna dvakrát moc drachem a 31 000 na nějaký ty upgradey. No, uvidíme. Nicméně máme spálit bedny se zásobami a zastavit lidské hnutí odporu. Tak, to bude asi tady tenhle ten ranč či statek, o kterém mluvil. Máme noc, tudíž by některý strážní mohli chrápat, což by nám mělo hrát do karet, ale samozřejmě není to podmínka. Zdá se, že strážní jsou docela, no řekněme, v pozoru.
Let's hope no one notices me here. Tady je ten kapitán a já právě musím mít stealth. Pač kdybych ho zabil, nebo kdybych je zabil, tak v podstatě splním jakoby tu druhou část, kdy je prostě já jednoduše zabiju a neudělám to na stealth, že jo. Takže my vezmeme pochodeň a normálně to tam lisknem. Za předpokladu, že se trefím. Jop. No, teď je blbý to, že já tady tohle frajera, 66 železo, s největší pravděpodobností ani neomráčím. A to je špatný. Tady jsou dva cápci. Jak to udělat? Tíhle štítaři prostě nejdou omráčit. Jako není to kapitán, ale já zas nikoho nechci zabíjet, víte jak. Projekt Olympus. Výsledky projektu Olympus s lidmi bude potíž, aktuální genetické kombinace nestabilní, přístup zakázán. Pro pokračování je nutné identifikace pro projekt Olympus. Zavřít. Mně by se celkem hodilo, kdyby jako frajer šel na vycházku, ale no, bohužel mě něco říká, že nepůjde. Teď jsem si chtěl ještě udělat jednu změnu, a to v inventáři. Já neustále nosím Poseidonův trojzubec. Ten je skvělej, že máš podvodní dech. Tudíž vydržíš pod vodou nekonečno. Prostě jak dlouho chceš, ale má válečnický poškození. A já bych si mohl dát nějakou jinou zbraň, která má asasínský. Tím pádem ze 188 000 máme 200 548. A co se schopností týče, nemám žádný dovednostní body, takže si nemůžu nějak boostnout. No. Tady to vlastně nesejvnu, protože jsou v zakázané v oblasti a já nevím, no. Mě tady prostě překáží cápek. Ty kráso. Dobře. Zdá se, že to půjde. Možná kdybych to oběhnul a vzal to ze zhora. Tak bychom to mohli udělat na stealth. Tak, frér to tam hledá, nic nenachází, to je jedinečná příležitost. Jak se k těm zásobám dostat z druhé strany? Doufám, že mě teď nezahlídne. Kassandro, co zas děláš, ty vylez. Tak, torčka a s bohem. Super. To bychom měli další bedínku hotovou. A poslední, aspoň to tak vypadá, je tamhle. No jenže tam jaksi nedohodím. Odtud možná. Dobrý, zásoby jsme trefili. Počkat, ale mám 4 z 5. Sakra, odhalili mě. To, že mě odhalili, nevadí. Jediný, co já potřebuji udělat, je prostě jednoduše zničit zásoby. Tečka. Father!
Tak úplně na stealth to není, mohlo to být. Kdyby mě frajer jako nenašel. Tak, už ztratili mou stopu. To je jedině dobře. To jsou věci. No, možná bych měl zůstat tady v tom kapradí. No, to není kapradí, oni jsou to kytky. A označíme si co? Jo, místo bude vzdání. Už byste to mohli vzdát, chlapci, jako. Jste otravný. Nevadí, já se prostě prosteltím až tamhle někam dozadu. A prostě jednoduše zdrhnu, že jo. Já je prostě nemůžu zabít, tečka. Nebo neměl bych, jo. Neříkám, že nemůžu, ale neměl bych. Tak, přivoláme Abraxase, když si myslím, že to vůbec není potřeba. Mi to urychlí jenom o trošičku. Skvělý je, že tady po tomhle městě můžete běhat plnou rychlostí. I'm glad to see you return safely. I almost considered sending a regiment of my guard after you. That would have been overkill. You can never be too careful when dealing with violent humans. Come, tell me, has the resistance been quashed? I destroyed their supplies and equipment. You believed you saved lives by being merciful. But the truth is that more will die in the end. I promise you, they're no threat. You underestimate them. Yes, you've taken their means of striking now. But they will regroup and find more weapons. All you have done is delay the inevitable. No, kdo ví. Každopádně dostali jsme královskou atlantskou přilbu a úkol splněný. 172 000 expů. A nová úroveň. Ho. Zvyšuje se poškození a zdraví. Fajn. Další z úkolů. Zkusíme atlantského pacienta. Proč by ne? Co pak si na nás připravili v těhlech místech? No, opět jsem ani nemusel volat koně, protože ve výsledku se tam někde zašprajc, to je jedno. A kde pak máme pacienta? Na tohle pozor, já jsem nechtěl nikoho prostřílet lukem, ale drachmama určitě nepohrdnem. Čeká, kde je ten frajer? What have I missed? What must I do? Zais? You have your hands full. Vigastis, you're a welcome sight. The only one I've had in some time. So many sick. I'm surprised anything can spread in a place as advanced as this. It's shocking. Nothing I have tried will cure the sick or stop the pathogen spreading. I've lost so many already. When did you first notice people were getting sick? At the start of this cycle. It began quite slowly and I didn't think much of it. But then the cases grew rapidly day by day. The more that fell sick, the faster the pathogen spread.
You seem really worried. Have you ever seen a sickness like this before? No. There are many odd phenomena during this cycle. Plant dying, strange insects, and animal attacks. I worry about what this could signify. Don't worry. We'll find a way to stop the sickness. Tell me what you need. Well, there was a device being worked on by a scientist named Consus. Its intention was to rapidly heal injuries and eradicate disease. Was? His device is missing. Scientists here have tried to replicate it based on the schematics, but it's still in the experimental phase, and it hasn't been tested on humans. So it may not work. That's not the biggest issue. Poseidon has outlawed the use of our technology on humans. I fear that if we don't act quickly, the pathogen will spread across Atlantis. Měli bychom tu nemoc zlikvidovat, nebo seženu to zařízení. If you think this healing device can help the sick, then I'll make sure that you have it. The wisdom of an issue, but the compassion of a human. You were a good choice for the Gustis. You'll find the device in one of the issue laboratories, in the Consus archive. Tak, nějaké drachmy a přinést zařízení ISU. 270 metrů, nedá se tam dostat nějak rychle jác? Koukám, že dá. Takže využijeme naší věže s vyhlídkou. Tak, kde pak to je? Kterým směrem? Támhle. Hlavně ne do vody. Fajn. Nechtěl bych vylizat nahoru. Konsův archiv. 70 metrů. Máme tady nějakou pyramidku, nebude to ten vhled nějakej? Není. No to je jedno. The device as Ace wants must be inside. Takže využijeme Ikara. A zdá se, že jsem trefil rovnou tu bednu s tím zařízením. S největší pravděpodobností. Ikarus nám odhalí všecko, co se nachází v podzemí. Tak, to by snad mělo být všecko. Ještě si to teda sévnu. A můžeme jít do jámy lvové. Best stay out of sight. Takže Ikaros není dostupný. Pro jistotu, že by se Ikaros někde seknul, tak to tady proskenuju ještě klasickým orlým pohledem. Abych měl jistotu, že je všecko v pohodě. No, na týpka budu muset skočit asi ze zhora. Ajajaj. Kapitánský se nám dal do pohybu, to se mi nelíbí. No tak mezi tím, co on tady bude pobíhat, tak já si tady vemu přilbici ISU. Tak tohle pozor. Podpásovka, který kdybych si nevšiml za včasu, tak by bylo zlé. A oskenujem datovou schránku. To nám vpravo dole teďkon zdá nějaký znalosti. Body's tingling like mad. There must be more of these somewhere. Prostě se nám zvýšily znalosti ISU. Tečka. Oh.
Tak, zkusíme průbnout i tady frajera, ale nevím, jestli se podaří. Nepodařilo. Jovaj. Dobře, malinko to štípe. Nahodíme jedy. No, koukám, tihle frajeři docela slušně, ale slušně vydržej. Což se mně nelíbí. A nedostali jsme náhodou dovednostní body? Dostali, že jo? Jeden za tu schránku a jeden za level. Tudíž si vlezeme do asasína. Asasínský poškození už máme na 20%. A kritické poškození při plném zdraví. To bychom mohli boostnout. Když dám inventář, tak tady máme 205 už. Proč by ne? Každý procenta navíc se hodí, ale to podle mě to poškození se zvedlo spíš skrz level než skrz tohle. Ale většinou dáváte kritikál touhletou schopností, takže se to určitě bude hodit. Konzův edenský háv. Zatímco Hephaistos byl mistrem vyrábění nástrojů války, jeho učedník Konzus prokázal, že stejně zdatně dokáže vytvářet nástroje života. Bylo to během války sjednocení, kdy tento vědec kombinoval krveprolévání s inovací. Tváří v tvář neustále rostoucím obětem, až posedle pracoval na tvorbě zařízení, které by dokázalo obnovit těla zničená válkou do původně zdravého stavu. Nakonec se mu podařilo vyrobit prototyp a když se přiblížil ke konci svého přirozeného života, nahrál do tohoto nového zařízení své vědomí. Jelikož však nebyl schopen komunikovat s okolním světem, spolu s tímto prototypem upadl na celá staletí do zapomenutí. Ostatní vědci ISU se mnohokrát neúspěšně pokoušeli zopakovat Konzův vynález. Během předchozího cyklu se vynořily zvěsti o tom, že by Konzův původní prototyp že byl objeven, ale důkazy o tomto objevu zatím chybí. Další tabule, plus další znalosti, plus 3. Příběh bratří. Cyklus 1892, archivářová poznámka. Toto je můj osobní zápis o rodinných vztazích Dicasta Basilea. Oficiální vyjádření, vyzvyjádření v kodexu, blablabla. Ti z vás, kteří budou existovat i po zkáze tohoto cyklu, berte tato slova jako varování. V mém oficiálním dokumentu bude stát, že Hades Poseidonův bratr je geniální vůdce. Právě naopak. Kvůli své nedospělosti by mu měl být odepřen přístup k jakékoliv zemi nad jeho podsvětím. Záležitosti výlučné pro Isu ho nezajímají, neboť na kvalitě krve jeho podřízených v jeho říši nezáleží. Slovo pokrok pro něj neznamená nic víc než špína na sandálu. Kromě záliby v hrách, kde záleží na štěstí, jsou Poseidon a Hades naprosté protiklady. To je pravda, Hades ten si tam hrál jenom samý hry, i s nama. Na jednom tématu se však dokážou zhodnout. Zeus. Jejich další bratr, zlaté dítě na hoře Olymp, byl zakázaným tématem po víc cyklů, než stojí v záznamech. Pokud by tito bratři prosadili svou, jejich počet by se zastavil na číslovce 2. To znamená odstranit Dia? Možná. Jeden mýtus vypráví o době, kdy na Atlantidu přišel Zeus osobně, aby svého bratra pokáral. Jakmile odešel, Poseidon zničil tehdejší cyklus, jen aby ze vzduchu odstranil jeho pach. To je skutečně zlá krev. Vida. Zdá se, že Poseidon není takový svatoušek, jak si myslíme. Kde se tady vzal, sakra? Já jsem myslel, že už jsou všichni dole. No nic, tak to budu muset prostě proskenovat ještě. Tak, týpek nám zařval na... Forge of Atlantis. Záznamy o zásilce nerozbitného kovu. Přikládám poslední nerozbitný odlitek ze staré atlantské kovárny jižně od Poseidonovy královské hory. Zbytek odlitku by měl být uschován v mnohých městských archivech a uložištích. Jakmile bude výheň později zničená, bude na Dicastovu počest postavena síň.
Tady máme něco, s čím můžeme pohnout. To je fajn. Dostáváme se do nějaké tajnější místnosti. A tady tohle je co? Jasný, takhle se dostaneme zpátky ke startu, či ke vchodu. No ale jdem Z5, protože ještě nemáme to zařízení. Bude nejspíš schovaný někde tady. Ale, tohle už vypadá jako nějaká skrytá laboratoř. Ajaj, hromada krve, to není pěkný. A tohle určitě bude to roucho, který jsme viděli v Syndicate. To mělo právě tu moc uzdravovat a možná i oživovat. Kdo ví. Tak to doufám taky. No, možná bude lepší, když tam přece jenom doběhneme na ořovi. Hop. Musíme si označit místo, kam máme běžet, jinak to neuvidím. Let's go. Tamhle tím směrem, ovšem otázka je, zda to bude průjezdné. Teoreticky by mělo, koukám. Prostě jednoduše jenom proběhneme tady tím středem. Ať to je, co to je, a jsme u frajera. Tak, fešáku. I've brought the glowing cloth you've asked for. It's a nanotech matter regenerator, in fact, but you have it. I can't believe it. Hezký. Now then, let's see what this thing can do. Whoops. Asais, what the fuck did you do? I thought I had calibrated correctly. Oh no, what have I done? I killed this poor human. The device doesn't work and you stole it against Poseidon's laws. What do we do now? Takže, máme přestat to po zařízení používat, nebo to musíme zkusit znovu. Zkusíme to znovu. This device is your only chance of stopping the sickness. You need to keep trying. Yes, you're right. Not trying will just mean more innocent lives are lost. I think if I make some adjustments, I can get it to function on humans correctly. Tak. Správně. Everyone seems to be looking much better. Well, almost everyone. Tak jeden, no. The device still needs work, but it has incredible potential. Poseidon won't be happy that we broke his law, but I'm glad you were the one to do it and not me. In any case, I'm eternally grateful for your help. Thank you. Ale tak, když to zase zastavilo nemoc, která by ohrozila celou Atlantidu, tak si myslím, že nějaká výjimka se tady udělat může. Snad Poseidon nebude moc zuřit, uvidíme. A poslední z úkolů... Miláček davů. Pro mě, za mě.
Maybe I should just do their jobs too. Jo, jo, přesně tak. Zbývá poslední a tak proč by ne? Nějakou tu prácičku můžeme udělat i pro něj. Hleme se. Že by tady byly nějaký závody koní? Kdo ví, hele? Kdo ví? Tak, frér se nachází až tamhle nahoře. Pak tedy dobrá. No, zas tak moc nahoře nebude. Ale vojáku je tady požehnaně. Ajajajajaj. Ah, the Castis! Thank the stars! I was beginning to lose all hope. Atlas said you needed help. You don't understand the responsibility on my shoulders. It's my job to concoct entertainment for the masses, but I fear the crowd have grown bored of my grand spectacles. I've seen some good plays and some bad ones. We need more than a simple play. If the audience leave my shows bored and restless, who knows what they'll start plotting? You think they'll become violent? My purpose is to keep them preoccupied so they can't be violent. Musíš být tvořivější, nebo rozptýlení vždycky problém neřeší. Trying to distract people from their problems will only work for so long. I misspoke. I've seen what these humans are capable of, given the chance. I'm not distracting them, merely keeping them happy. So give the people what they want. What they want, yes. Yes, I can hear the cheers now! The legendary Dicastis Cassandra takes on Atlantis's finest warriors! You must take part in my next event! Sounds like a Pangration. I can definitely help with that. Not exactly. But I was inspired by your efforts in Elise. I know you'll do an exemplary job entertaining the crowds as you did then. If we pull this off, we'll be the talk of the city! It's worth a try. No dobrá teda. Takže tady budou nějaké hry. Jo, až takovéhle, jo? A sakra. Tonight we have a very special guest. Tak použijem Areu hněv. Nebo jeho zuřivost. This is definitely not a Pangration. To teda ne. Our valiant hero's next challenge fast approaches. A champion bested by none in the city. No mercy, no guilt. Will this be too much for even the Dicastis to overcome? Ah, sakra. Utkej se s šampionem arény. No tak teda dobrá. Koukám, máme zase dobitý schopnosti, takže ho můžeme trošičku podsuchat. Ještě máme nějakou chvilku udělit nějaké to poškození. Tak, pojď fešáku. Mně přijde, jak kdyby se frér nějak healoval, a to se mi vůbec nelíbí. Pohnejme ho pěkně ze zadu. Tak šup, udělej nějaký výpad. Hotovka. The champion has been bested. Our mighty Dicastis is victorious and the crowd have spoken. But will she show mercy
All we'll see is spill the blood we want. If you don't appease the crowd, I fear what Gaidros will do. It was an honor to fight you, Dicastis. Jo, takhle. To není dobrý. You don't deserve to die just for losing. Our merciful Vicastes has passed judgment. But do not dismay. Our champion lives to fight another day for you, the audience. And here we are, the end of today's event. Next to face our Dicastis' judgment, the very scum that taints our city. By the gods, what is this? For the good of Atlantis, today bear witness to the guilty and condemned given one final chance at redemption. They will be honored to die at the hands of our guest. Nebudeme nikoho popravovat, to v žádném případě. Enough! I am not doing this. Fear not, friends. We will make sure justice is delivered. Well, that was an unmitigated disaster. You said fight, so I fought. The problem is that I didn't say fight. I said be as entertaining as possible. Hry by měly pokračovat, hry musí přestat. This won't help the relations between your people. The humans will see what's going on eventually. The games have failed. The humans are restless, and it's only a matter of time before they make their own entertainment. Their hunger for violence is insatiable. You just need to keep surprising them. Think like a human, not an Isu. That's what I tried to do. But you showed the criminals mercy, and the crowd reacted as I expected. Killing people who can't defend themselves isn't entertainment, it's slaughter. Their sacrifice helps us keep the peace and maintain order. Or it would have if you'd played along. What are you saying, Gaidros? That my grand experiment has failed. There's nothing left to be done but start again and try for better results. The arena must be cleared. Ah, sakra. This is madness. You'll never beat me. Žádné čištění nebude. O to se postarám. Pokud to jenom půjde. No a koukám, že tady beru i civilisty, což není dobrý. Aha, oni jdou po mně taky. Ne, nejdou, prostě tady je nějaký chaos, tečka. Vojáky jsem sejmul, můžeme jít dál. Jo, dostal nařezáno a zdrhá, tak to má být. No a co my? Jak jsme na tom vůbec s expama? Máme další půlku levelu, to je fajn. A úkoly? Splněno. Břím je vůdcovství, hlas se zpátky u Atlase. A pak tady máme ucelené vzdělání, to musíme najít ty vhledy a... No, půjdeme se hlásit zpátky u Atlase, protože to prostě je potřeba. Tečka. Pravděpodobně to navazuje na tenhle ten úkol. Tak ať to nemáme rozkouskované. To je dá, to byl sešup.
To byl sešup pořádnej, ale tohle asi nebude Atlas, co? No. Tohle máme samotného Poseidona tady. Teleport down, aspoň doufám, že je to teleport dolů. Jo, zdá se, že jo. Akorát tady je malý problém, já se potřebuji dostat k panu Atlasovi a nějak to nejde. Tak to vezmeme přes tuhle druhou věž. Jo, to bude vončo. Přímo do jeho baráku. Dawn has come. Yeah! Dobře, koní se tam nechce. Tak už to budeme muset vzít pěšky. Vida, vida, vida. Tíhle tři mi připraví povědomí. Ligastis, welcome back. I'm glad you could be here to witness this momentous occasion. Why are the Archons in chains? I invited my dear siblings here for one final lesson in leadership. It looks like an execution to me. Every experience in life should be a lesson, including death. You've been to the underworld. So I know you understand what these fools do not. Za tohle zaplatíš, Atlasy, tady jsem učitelem já, ne ty, problémy byly vyřešeny. You asked me to help the Archons. I did. Their problems are solved. Their problems only existed because they couldn't perform the duties their roles demanded. You're going to murder your brothers? For what? For order? For peace? For Atlantis! For Atlas, you mean? I am the rightful heir to Atlantis. I should be the Dicastis. I cannot defy Poseidon's will, but these fools don't deserve their power. I'll be a better Archon in their stead. Killing your brothers is a waste. Teach them to learn from their mistakes, and they'll do whatever you say. They can't do that if they're dead. I watched you help my brothers. You always found solutions that tried to preserve life. Some of my kind view humans as a resource to be sacrificed. If we want them to progress, we must be an example. We all look up to someone. I think they look up to you. Wise, Dicastis. I respect your decision. For the moment. Jak se nasmívají chlapci. So what now? If you're going to one day rule the city, Cassandra, you're going to have to learn a very important lesson. That's what I get for helping you? A lecture? Just some words of advice. Nothing in Atlantis is what it seems at face value. This city is old, and those that call it home are even older. You have helped me, Dicastis, and for that, you have my thanks. Vida, vida, vida. This isn't over, Atlas. On the contrary, I'm done here. Jinak řekl, že nic z toho se nezdá tak, jak to tady vypadá. Stejnou řeč pronášel Charon, převozník v říši, v podsvětí.
v posvětí háda. A nakonec víte, jak to dopadlo, takže máme tady úplně stejné varování. To jsou mi ale věci. No, co se týče úkolů, tak jsme teda splnili tuhletu dějovou linku a máme tady teda najít ty vhledy, pak dosáhnout sekvence znalosti číslo 1 a nerozbitný odlitky najít a vyrobit si nějakou legendární zbraň. No, já si myslím, že to nějak prostě pošéfujem. V tom případě bych se teďkonc nejradši vrhl tady na tyhle questy, které máme zadaný po mapě. Dokonce 4. 4 jsou tedy, pardon. Nicméně pro dnešní díl to bude všecko. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Soudu Atlantidy se budu těšit. Čau.